Dobrý den, vážení diváci, vítejte u sledování videa serveru mopinfo.cz. Dnes se podíváme na zajímavé hudební příslušenství, které se hodí nejen k telefonům. Je jim tento externí reproduktor SuperTooth Disco 2. Ten lze k telefonu připojit pomocí Bluetooth nebo také kabelem. Tak, když si tento reproduktor v ceně asi 2000 korun zakoupíte, tak od výrobce dostanete nabíječku. Tento reproduktor totiž obsahuje svůj vnitřní akumulátor, který stačí dobít a vydrží vám na poslouchání až 10 hodin produkce. Součástí balení je také transportní pouzdro, které je takové to semišové, takže reproduktor do něj snadno vložíte a můžete kamkoliv přenést. Tak my to pouzdro potřebovat nebudeme. Podíváme se na konektory. Zařízení je vysoké nějakých 18 cm na výšku. Disponuje tady dvěma konektory. Tento krajní se hodí pro síťovou nabíječku, tedy pro tento adaptér. Tento krajní zase slouží pro připojení přes 3,5 mm jack a k tomu využijete právě přibalený kablík, takže snadno zapojíte reproduktor k nějakému přehrávači nebo iPodu nebo něčemu, co prostě nemá technologii Bluetooth. Reproduktor je obalený látkou, ta látka kryje plastovou konstrukci, ta konstrukce je velice pevná a tvrdá, nějak se neprohýbá, nelze ji promáčknout. Možná vidíte, že tady, když zatlačím na tento povrch, tak jde vidět, že se tady perforuje mřížka dvojice reproduktorů, takže na přední straně reproduktoru jsou dva reproduktory takto nad sebou a na zadní straně je opět mřížka pod krycí látkou a tam je výdech basreflexu. Reproduktor vypadá designově docela dobře, je to takové, to připomíná jak nějakou plastovou vázu nebo něco podobného. Stojí to velice pevně na svém místě, protože dole je neklouzavá podložka, takže při položení na stůl a zatlačení nebo ani samovolně se nestane, že by se nějak převážil, protože ten reproduktor má dole základnu, tady je spíš právě ten akumulátor. Tak, Bluetooth reproduktor samozřejmě obsahuje i nějaké ty ovládací prvky, takže když to vezmeme po pořadě, tak tady tímto tlačítkem se reproduktor zapíná, tady se ovládá hlasitost, mínus a plus, tady se posouvá skladba v přehrávači dopředu dozadu a nechybí samozřejmě play a pauze. Reproduktor si zapneme a podíváme se, jak se to ovládá. Tak, jak vidíte, tak tlačítka jsou podsvícená bílou barvou, přičemž to tlačítko přehrávače umí svítit i červeně. Při každém stisku tak to nám to může publikávat, ale uvidíte, že jakmile spáruju s telefonem, tak respektive ty tlačítka zůstanou svítit bíle. Tak zapneme Bluetooth. Tak jsme připojení. A můžeme začít přehrávat. Tlačítka mají jistý stisk, při každém zmáčknutí slyšitelně cvaknou. Tento reproduktor se vyznačuje vysokou hlasitostí, co jste mohli slyšet právě před chvilkou. Ty tlačítka jsou podsvícená bílým světlem neustále během produkce, když ji zastavím, tak za chvíličku zasnou pro úsporu energie. Zase můžeme spustit a zůstanou zase svítit. Ovládání přehrávače funguje rychle, tady vidíte na telefonu, že ty skladby se přepínají hned po stisku. Tak můžeme to zkusit i zesílit. Nutno dodat, že ten reproduktor by snadno zvučili nějakou větší místnost nebo tělocvičnu, protože hraje opravdu na hlas. V těch nejvyšších hlasitostech už ta produkce není tak kvalitní samozřejmě, jako třeba na té poloviční nebo spíše té nižší. Slyšet jsou i nějaké ty basy a hlavně té skladbě jde skvěle rozumět. Tak, můžeme si ukázat ještě připojení přes kabel.
Přes kabel reproduktor hraje samozřejmě trošku lépe, není tam ten šum, který je slyšitelný právě při spojení přes Bluetooth. Tak, nutno dodat, že tento reproduktor za cenu kolem nějakých 2000 hraje velice dobře a určitě by se mohl stát zajímavým doplníkem nejen vaší domácnosti, ale třeba kanceláře, můžete jej vzít všude sebou. Ta výdrž kolem 10 hodin nebo i třeba kolem těch 5 hodin na vysokou hlasitost je velice dobrým ukazatelem, který by se vám mohl líbit. Takže děkuji za pozornost.